Takže dobrý den. Dobrý den. Tak ozýváme se po delší době. A protože už vás bereme jako takovou, já nevím, jak to říct. Jako širší rodinu. Širší rodinu nebo takovou jako komunitu. Tak bychom i měli říct, proč jsme se takhle neozývali. No, protože přesně před 14 dny se nám narodila druhá vnučka. Takže já už jsem dvojnásobný dědek. A já bába. A moje máma toto nebude chtít slyšet, že jo, ale říká mi už od 16, že jsem stejně žlučovitej, konzervativní dědek. Takže já už jsem dědek hodně dlouho, ale teď už jsem takový jako víc oficiální dědek. Dvojitej, tak. No. Tak jo, a zase dnešní téma částečně skrytý, částečně ho vím, částečně ho nevím, a ty si zase připravíš nějakou hádanku, jo? No, já dneska teda, to bude takový jako, se budeme snažit, aby to bylo takový jako trošku odpočinkový. No, tak jsou prázdniny, nebo je léto. Intelektuální, jo. Asi moc jako bomby od nás nečekejte, tak no, je to dneska teda mažení, určitě no. Ne, no. A protože jsme sami takový dost utlumený a to dnešní téma si o to úplně říká. Ale tak já bych to trošku odlehčil, tak se k tomu tématu dostanu. Tak bych rád začal tím, že bych řekl několik svých takových jako historie, které se mi staly, jo. Ty souvisej s tématem? Nebo? Souvisej, no, prostě vyjde z nich, jak jsem blbej. Ale. No. Já jsem, a to je taková i moje jako prosba, já jsem teďka pro děti svý, jako pro studenty na střední škole, ale nemusí to být jenom pro středoškoláky, tak si dávám přes prázdniny dokupy lidí, kteří mají nějaký jako zajímavý životní příběh, kteří jsou nějak úspěšní v tom svém oboru, přestože zvládne nějaký handicap. Jo? A já jich znám jako hodně, ale říkal jsem si, že prostě někoho takového, jako aby jim to bylo jako bližší, jo? Tak jsem si říkal, že pro mě takový jako vzor těch lidí, kteří jsou velice jako úspěšní a kteří ale musí překonávat nějaký třeba zdravotní handicap, tak je třeba Kato. Mm-hmm. Víš, kdo to je Kato? Tuším, no. No, to je ten rapper. Rapper, no, jako jo. A on je takový všestranně, bych řekl, nadaný. Já jsem teďka viděl v televizi, že on jí maluje a tak, jo. A no, já ti do toho skočím. Já jsem takhle jsem byla překvapená, že jednou jsme měli nějakou jako takovou neformální přednášku a byl tam Lou Fanánek. Fanánek, no. A byl tam společně a teďka... Já vím, nějaký ten cyklista bez nohy, jo. Že? Mm-hmm. No. A je fakt jako, jezdí za profiky a jako bylo to úžasný, no. Jo, ale já jsem si říkal, jasně, to je přesně to, o čem mluvíš, o čem mluvím i já. To jsou lidi, které já strašně jako uznávám, ale jsou přeci jenom už jakoby z té kategorie, řekněme jako třeba... Top. Ne, myslel jsem třeba 40+, nebo tak. Jako starší, a ty myslíš teď. A já jsem chtěl těm dětem někoho, komu je třeba, já nevím, 30, nebo tak, jo? Mm-hmm. Tak jsem si říkal, Kato, to bude ono, no. Jo? A tak jsem ho zadal do Wikipedie a zjistil jsem, že on je stejně starý jako já. Právě teď. Takže jako teď jsem si chtěla říct, fakt, že chceš fakt někoho mladýho, takže tohle to asi nebude ta správná cesta. Jasně. Tak ale a teďka jako k tomu dalšímu tématu, já jsem říkal, dobře, tak nikdy si nespomněl, jestli se jmenuje Vladimír 518 nebo Vladimír 509, myslím, že Vladimír 509, 518, tak jsem říkal, to je jako je druhý, jako jo, ten. Tak typuju, že ten je snad ještě o rok starší než já, jo, takže jako já prostě... Já jsem si říkala, takže, že ještě víc k 50. Ano, takže prosím vás, já jsem vás chtěl, prostě si máte nějaký inspirace, a to je úplně jedno z jakého oboru. Jestli máte někoho, kdo třeba víte, že jako je velice úspěšný, ale musel prostě překonat nějaký handicap nějakou. Nějaký handicap, jo. A je hodně mladý třeba. A je třeba blíž těm dětem na té střední škole, tak já budu docela vděčný, když mi tam třeba jenom dáte nějaký tip, protože mě k tomu přivedli i ty moje děti, že oni jako hodně jsou tam taky sportovci, že jo, a ty mají takový ty vzory, které různě jako museli překonat něco, anebo prostě, ať už to třeba byla nějaká nepřízeň osudu, nebo prostě, nebo nějaký třeba handicap, kolikrát měli, že jo, jako když si třeba mešáním Stallone, že jo, no. Už je to tak úplně jiná kategorie. To jsi zase ještě dál věkově. Tak potom jsem teďka viděl nádherný for, že jo, ono kolik mu je stalo, nebo okolo 70? Kolem 70 bych řekla, no. Tak jeden pán napsal na Twitteru, konečně se mi v 60 povedlo vypadat jako Stallone, jako jo.
No a tak jako prostě to téma dnešní vlastně je... No takže ty jsi vlastně zkoušel a hledal no, udělal jsem chybu. Udělal chyby, takže dnešní téma je o chybách. A my jsme se o chybách jednou bavili. No. Ale mě strašně vytočila teďka jedna věc. Takže dneska bych se na chyby chtěl podívat z takového trošičku jiného pohledu. A to je opakování těch chyb. Opakování chyb. Ty jsi četl ten příspěvek, že jako prostě chybovat je... Ono lidské, to, že to je normální, ale jen jednou. Jo, že to, ono to je nějaká učitelská abeceda, teď to vychází asi každý týden, vždycky je tam nějaký písmenko, na mě to vždycky blikne na Facebooku, já když tak vám dám na to odkaz. A tam prostě bylo jako, že, a ona ta paní to myslela, 100% já jsem si jistý, že to myslela dobře, jo, že to vůbec není proti ty paní, to jako bych nechtěl, takhle vyznělo, ale jakože tam bylo, že teda udělat chybu je fajn, že s chybama se musí pracovat. Se musí pracovat a jako přímě je to jedna z takových bolístek českého školství, práce s chybou. Aspoň já to tak teda určitě vnímám. Já to vnímám úplně stejně, no. Neumíme to. A moc to fakt neumíme. A přitom to je strašně jako osvobozující, jo. A prostě ty ale že opakovat chybu, to už jako není OK, jo. A... No tak opakovat. Já jako... Mně je jasný, co tě na tom nadzvedlo. Ona to tak asi nemyslela, přesně, tak ale nemyslela. Jako ty ses nad tím zamyslel ze svého pohledu a jako vždycky, že jo, hloubal s nad tím. A já jsem si řekl, že to je úplná kravina, která nefunguje ani, jako ani tohle u lidí, to nefunguje. Ani u stroju, jako pamatuješ, jak no, ta moje kamarádka. Jak natankovala. Já nevím, já vím jen o dvakrát, jo, ale... No, prostě jasný. Natankovala do nafťáku benzín, no. No. A jako a, prostě... A volala, že jo? No, jako... A za týden to zopakovala. Ve velice krátké době, nevím jestli za týden, ale jasný. Ve velice krátké době jako to zopakovala. Jo, takže jako udělala chybu, byl jako okolo toho, že jo, to není úplně jednoduchý zase vypustit tu nádrž a tohle. No a udělá to člověk znova, no. Jako, ale já si jako myslím, že, já nevím, zrovna dneska jsem teda, včera jsem se pořezala, já to vím, že dnes nemám mít ty nože v ruce takhle utírat, vím to, že to necítím na té ruce a stejně to udělám, že jo, jako už kolikrát jsem se řízla a podobně, jo, že to prostě, člověk to ví, ale, je tam to ale, to pokušení. Jo, já jsem ti tu historku už taky vyprávil. Jak ten jeden ředitel učil na základní škole, že jo, a měli tam holku, která se furt houpala na židli. A ona prostě se houpala, spadla. Říkala, nehoupej se na ty židli, že jo, spadneš zase. A ta holka asi čtyřikrát za sebou takhle prostě se houpala a spadla. A potom se tam jednou houpal kluk, spadnul, a ta holka vstala a šla mu podat ruku. A já prostě na tohle to fakt startuju, protože já třeba v té Březové mám děti, které jako vážně, kdyby takhle fungovaly, že když udělají poprvé tu chybu a pak už bych nad nima nějak... To udělá jen podle mě jako... To musí být strašně jako uvědomělý žák, dítě a podobně. I člověk, když udělá chybu, anebo ta chyba musí být tak strašně velká, že si to zapamatuje, ale podle mě prostě... Já nevím, i když píšeš nějaký, já nevím, diktát, uděláš tam chybu, tak může dojít k tomu, že prostě stejně příště si nebudeš jistý a tu chybu uděláš znova. No, prostě já nejsem žádný specialista na chyby, ale myslím si, že jakoby je to jedna z vlastnostních většiny chyb je, že se opakují. No. Jo. A takže tohle teď i stroje někdy počítají s tou chybou, že ta chyba se opakuje, že jo, jako... Jo, jasně, no, tak to třeba, já nevím, Apollo 11, no, třeba Apollo 11. Tak doufám, že se na nás nedívá žádný fanoušek jako Apollo 11, protože určitě já teďka řeknu spoustu nepřesností, jo, to je jako jasný, protože mě na tom příběhu fascinují dvě věci, jo. Mě na tom fascinuje to, že tam s tou chybou počítali. S tou chybou počítali a že to ta ženská, ta paní, je asi teďka, no ne, že to byla... No ano, jako jo, možná, že to třeba i s tím souvisí, že to byla ženská, že jo, ale jako u toho Apolla šlo o to, že tam prostě ten let počítali nějaký jako, že tam prostě bylo víc počítačů, kteří dělali tu samou práci a
pak tam byla nějaká jako centrální jednotka, která rozhodovala, že prostě bylo to jakoby jištěný. To znamená, počítalo se s tím, že ten jeden udělá chybu. Jo, a když teda ten výsledek se nějak lišil, tak pak se rozhodlo podle toho třetího, nebo ten výpočet pustil po druhý a tak dál. Ale prostě dopředu se to, ten návrh se počítal jako, s tím, že počítal tam s tou nějaká chybou dopředu, chyba bude. Ne? A že se ta chyba může opakovat. Jo. A tak tohle jako já to mám rád ten příklad ještě proto, že a pan Kudrna nám taky jednou řekl, ať se věnujeme Apollo 13, ale Apollo 13 je taky zajímavý příběh, ale Apollo 11 je, bych řekl, hodně zajímavý příběh v jedné věci. Spíš jako z toho zázemí, že jo? Jako to taky, to ale, no, ale o tom, že vlastně ne všechno jde dopředu jako nasimulovat, jo? Ale prostě oni počítali s nějakou takovou... Tak ale nějaký přístroj a podobně mají i systematickou chybu, že jo? Jasně. To znamená, že tam... A tak nechme to doříct do Apollo 11. Promiň. Oni, když prostě přistávali, tak to tam začalo, ta jedna jednotka tam začala počítat nějaký radar to potkalo nebo co a prostě najednou ten počítač vyhodil chybu. Ale jako byla tam vlastně jenom jakoby chyba něco a s tou chybou nikdo jako nepočítal a zkrátka ten počítač místo toho, aby začal jakoby počítat tu dráhu toho dopadu, tak začal se jakoby zabývat něčím naprosto nepodstatným, že to mělo nějaký ten satelit. A oni teďka jako nevěděli, mají ten výpočet jako přerušit, nebo co mají dělat, jo. A oni jako prostě volali do toho Houstonu, že jo. No a teď tam samozřejmě teda došlo k tomu, že někdo musel vzít tu odpovědnost na sebe. Někdo to musel rozhodnout. Je to blbost, ten počítač prostě přerušte. Se zabývá něčím. Jako zresetujte úplně... to, přerušte ten výpočet, prostě on se zabývá něčím jakoby nepodstatným, jo. A takže to tam bylo a to jako, byla ta ženská. A tato, no a tato měla už jakoby programově ošetřený a tato jako řekla, jako, že ne, to je jako, tam běží nějaká rutina, která tam být nemá a prostě kašlete na to. No. Takže to je pro mě strašně takový jako silný příběh. Já jsem ho strašně zkoumolil a zjednodušil, jo, protože já neznám ani ty jména těch lidí už dneska. Ale jako to je přesně o tom, jo, že ty chyby prostě tady jsou, opakujou se a jsou naprosto jako přirozenou součástí. Já bych řekla, že to, že se ta chyba opakuje, že to je prostě, já to beru jako normální, jo? Že jako někdy třeba člověk nějakou chybu dělá jednou a třeba si skřípne prsty. Třeba si skřípne prsty, že jo, do auta, to taky máme příběh, že jo, a za týden si je skřípne ten samý člověk do toho samého auta znova, jo, a nebo já teďka jsem měl takovou, dostal jsem nabídku od jedné univerzity, že tam můžu jako přednášet, no. Jo. Ale že chtějí jakoby můj příběh životní, jo. Tak já teďka si dávám dohromady ty nějaký příběh takový příběh životní. No, takový ty, no ne celé, jenom to, co by mohlo zajímat ty děti, ten jsou budoucí učitelé, že jo. A já jsem si vzpomněl na jeden takový strašně jakoby smutný svůj začátek a proč jsem se vlastně rozhodl ty tak opak jako do toho vysokého školství a tak. A to bylo, že já jsem původně chodil jako na elektro, že jo. Na felu. No. A teď jako, já jsem to strašně špatně nesl psychicky a dělal jsem, prostě jsem se snažil, ale bylo, nezvládl jsem tu školu. Ale u toho jsem udělal tisíce chyb a u toho, jak jsem byl roztržitej, tak jsem ztrácel věci, jo. Tak jsem ztratil za sebou dvě zimní bundy, jo. Jsem vždycky přišel do nějaký posluchárny a taky nade mnou naši nezlomili hůl a neřekli mi, jak jsem debil a tak. A Tonda tenkrát říkal akorát, že v Praze je hodně obyvatel a že prostě, jestli máme všechny vybavit bundama, takže to bude že to bude dost náročný jako, a že neví, jestli si to můžeme dovolit, jako, tak abych se na ty bundy dával větší pozor. Jo, ale jako zkrátka to, že se chyba opakuje, tak to je něco, co je, jak bych řekl, že to je lidský a že je potřeba s tím jako počítat. Třeba při vaření, tam tak já jsem jenom prostě chtěl říct, jako jestli teda na nás koukají nějaký třeba začínající učitelé, který, protože teďka zase, teď se vynořejí takový ty po prázdninách, to je vždycky děsně vtipný, takový ty vtipy s těma začínajícíma učitelema, že jo. Tak těm začínajícím učitelům jsem chtěl říct, že já sice nedělám žádnou abecedu, ale že prostě jim dám na to fakt svůj krk, že je úplně v pořádku, když se ta chyba opakuje, jako neměla by se samozřejmě opakovat do nekonečna, ale že prostě to, že se něco jako nepovede na
náš kamarád David Svoboda. Jo, tak ten má říká, nádherný, málo, jo, já ho, no, já ho vím. Řekni. Že málo co se povede na podruhý. Ano, že málo co se povede na podruhý a to je prostě jako svatá pravda. A je to mimochodem teda člověk, který dělá pro nějakou velkou fabriku, která dělá do automobilů. Automobilů, takový ty pěnový díly a tak. A seřizuje to. A tam s tou chybou, jako on teda pracuje jako hodně a ty chyby jsou tam teda sakra drahý. No, takže to je taky jako zajímavý. No. No, ale ono s těma chybama, když by se to vzalo i do života, tak jako když do partnerského života, tak taky se setkáme s tím, že někdo prostě, nevíde mu to s jedním, ale v podstatě bude chodit nebo bude žít potom s obdobným typem, že jo? Že to jako... Jo, ano, to je pravda, to je moc krát, no, že třeba to já znám i moc svých jako přátel, že oni něco jim na tom partneri třeba vadí, tak se jako rozejdou, no, no a pak... A pak to udělají úplně znova. Vlastně to samý, jo, a přitom jsou schopni objektivně říct, jako co přesně, jim třeba... ale pak... Jo, ale to zase jako taky není dobrý, když se to opakuje. Nebo já nevím, co k tomu chytrýho teďka, jako, nebo vtipnýho říct, jo. Jako to je spíš smutný, to je spíš takový, to jsme teďka jako... Já nevím, tak jediný snad, co mě napadá, že prostě ty jsi tu jako chybu neudělala, že jo. Myslíš teď, jo. No. Takže tak, no, tak prostě v té abecedě to je napsaný, bych řekl, moc hezky, ale tahle ta poslední věta bych řekl, že trošičku možná bychom ji neměli brát tak doslova. No. Tak máš ještě nějaký téma? Teď teda už netuším, ale něco jsi měl, jako říkal. No, myslíš jako probrat tu netiketu ještě? No? To už je hodně, ne? To je hodně. Tak ne, no. Tak jedině, že bychom dělali jako bonusové díle, že to je jako no, dlouhý. No, že to bude dlouhý, ale aby to někoho moc neotrávilo, že to bude dlouhý. My četli jsme, nebo vyšlo na Facebooku, že jo, taková etiketa... Jo, myslím, že to ministerstvo práce... Elektronické komunikaci, nebo... To bylo přesně ten název toho dokumentu, byl prostě dokument a ty jsi to sdílel na Facebooku. Takovej, jako bych řekl, nevinnej celkem dokument, ale velice jako chytrý, dobrý příklady tam jsou ze života. Není to nějaký jako úplně super dynamický, ale ten obsah je dobrý, jo? A tak to byl prostě dokument o netiketě, takový, možná, že pro většinu učitelů bych řekl třeba takový jako všední téma, jo? Ale... Ono to tam bylo nejenom o nějakým, jako že se třeba nemají psát velký písmena a tak, ale o tom, jak třeba zvládat negativní reakce, anebo o tom vůbec, jak se vyrovnat jako s kritikou, s hejtama, jo, a tak. A já jsem to tam teda nazdílel do té skupiny Výuka informatiky. Zase a rozproudila se docela dobrá diskuze pod tím. A rozproudila se tam naprosto luxusní, nádherná diskuze, kde lidi začali naprosto kultivovaně a přitom tak jako... Hezky, moc jako milé, legračně, jako říkat svý zkušenosti jako s elektronickou komunikací v práci, a protože tam přeci jenom jsou hodně ajťáci a učitelé, jako který mají na starosti i tu podporu, tak jsou tam takový prostě perličky, který všichni asi známe, jo. Jako dáš ten, odkaz, že jo? Dám video. Odkaz a takový to třeba, já jsem jim tam z legrace napsal, jako že nechci vás honit, jen se ptám, jo, takový ty klasický hloupý fráze, který jako prostě... Několikrát jsem vám psala a scháněla vás, nikdy jsem vás nesehnala. Přesně, jednou ti volej a nechá to dvakrát prozvonit a pak řeknu, já se vám nemůžu vůbec dovolat, jo, a no, tak dále. No, to já na to startuju, když mám konzultační hodiny a mám u toho mobil a píše mi mail, no, studentka. Několikrát jsem za vámi byla, ale nebyla, kostky, že? Budou kostky, můžeme mluvit prostě teďka asi, jo? Ono to zase takový rozdíl není. Jo. Teda nemyslím. No, já vím to, a když jsem učil na univerzitě, tak nějaký psali, jakože nemohl jsem vás sehnat, tak jsem no, říkal, je tam mail, teda zkuste, mail, je tam telefon. Konzultační hodiny, a pak jsem jim tam dal mobil na sebe, no. Normálně, no. Jo, ale ty lidi tam fakt psali takový hezký jako perličky, takže jako... Dede.
Jo, a jeden pán tam měl velice dobrý postřeh. Škoda, že ho neuslyšíte teďka. Že docela dobrý je těm studentům říct, ať nepíšou tu zkratku DD místo dobrý den. Jo, jako, to je docela slušný to tam vypsat. Že už jako to je slušný. A zase bylo vidět, je to ajťák. Tak měl takový tip, ať si to, když už teda někdo má potřebu psát to DD, tak ať si tam nastaví na tom počítači, že mu to automaticky vždycky opraví dobrý, jako z DD na dobrý den. Jo. Takže to mě přišlo jako hrozně fajn a tu diskuzi bych vám doporučil. Skupina Výuka informatiky je veřejná, takže i když tam členy nejste, tak se tam můžete podívat. A jinak já budu moc rád, když se tam i jako podíváte, protože nebo se stanete členy. Protože úplně upřímně, to je pro mě úplně nový důvod, proč tu skupinu mít. Jo, no, tohle bylo moc takový pohlazení po duši. Takový no. Fakt pohlazení po duši. A je pravda, že ty maily, ta mailová komunikace je různá. No. Jako, já nevím, ty někdy, kdysi jsi mi říkal zásadu, že nepsat mail delší než pět vět nebo pět řádků. Ano, tak to říká jo. Guy Kawasaki. A že v e-mailu by mělo být pět vět. No. Jo? A je to veliká pravda. Já když jsem se díval na svý e-maily, který, jako když něco žádám někoho, nebo i když někoho neznám, a, tak a byli dobrý, tak fakt byli do těch pěti vět, to je zajímavý. Jo? Nebo teda, abych to řekl úplně upřímně, tak třeba tam bylo souvětí. Jo? Jasně, ale jako není to půlstránkový mail. Ale není. No, ale který, když už se na to člověk podívá, tak už ho odradí to čtení. Jo, ale on těch pět vět je takový dobrý jako rytmus, jo? Že si jako, kdo jsem, co chci, jo? Jo, a, je to, a tak dál. Jo? To si myslím, že je docela jako důležitý. No, a pak ještě moje oblíbené. Děkuji předem. Jo. A jako když se dřív psali dopisy a bylo tam a začínalo se předem mého dopisu přijměte a tak dále, jo, tak tohle je něco podobného. Děkuji předem. No. Jo, ale víš, to je vlastně, to se narazila na pěknou věc teďka. To je přesně to, že ten mail pro nás se trošičku ztrácí ten jeho původní účel. No, měla by to být jako rychlá komunikace, no. Že jo? A tak tam zase jedna paní psala, jako, že vlastně jí trošku třeba zaráží, že se už řeší počet smajlíků nebo tak, jo. Což třeba jako je tím, že už se ten mail prostě používá i jako k jiným záležitostem. A já třeba za sebe můžu říct, úplně jako na rovinu, že já mám třeba se smajlíkama velký problém a většinou, když v tom textu dávám smajlíky, tak si to musím po sobě po druhý a po třetí přečíst a vymazat je. Mm-hmm. Abych jich tam neměl moc. Jo, v tom videu je krásný příklad, jak třeba ty smajlíci mají jako tam při 8 smajlíků za sebou. Tak to každému dojde, že to je blbost, ale zase řekněme, já nevím, holka na mateřský, která je v nějakém diskuzním fóru a dá za sebou 8 smajlíků, tak to určitě nemyslí zle. No jasně. Jo, na nějakém tom diskuzním fóru maminek, ale něco jiného je, jestli to patří do nějakého facebookového příspěvku nebo do e-mailu, tam se asi shodneme, že ne. A tohle jsou takové věci, které jako i já třeba jsem si říkal, no tak dobře, tak jsou tam pro mě docela fakt užitečné rady. Jo? No já si jako myslím, že to je jednak užitečný video k té netiketě a jednak, že i to má daleko větší význam v současné době, když se vlastně ta komunikace hodně přesouvá na tu elektronickou. Jo, myslím. K tomu já mám třeba jeden postřeh takovej, protože já jsem jakoby ajťák a vlastně o to IT se zajímám už třeba od zatím poloviny 90. teda let. To znamená, to bylo úplně jiný svět a mělo to úplně jiný pravidla. A tak prostě já jsem jako hnedka věděl, jsem si přečetl nějakou chytrou knížku, že když se píše velkýma písmenkama, že to znamená, že křičíš. Mm-hmm. Jo? Ale jsem přesvědčen, že ty lidi, kteří mě píšou e-maily, to nevědí. Ale v tom IT se to obecně ví. Takže když tomu ajťákovi píše, já nevím, učitel, zástupce, jo, ředitele, nebo prostě Velkýma písmenama. Už si dovedu představit, jak ten ajťák poposedává na židli a už startuje jako pro něj na toho, kdo to napsal. Jo? Protože pro něj to je, jako jemu by to stačilo napsat normálně. Protože pro něj je to prostě křičení. Jo. Jo? A když to on to nemyslí zlé, on zase na druhou stranu to může být nějaká menší gramotnost počítačová, že on třeba neumí zvýraznit jinak text, nebo je na to leta zvyklý, tak to zvýrazní velkýma písmenama. Jo?
Takže to jsou takový, to dneska to máme teda bonusové jako za těch 14 dnů, že jo. No. Ne, tak budeme pomalinku končit. Ne, tak to... já už teďka si připadám, že už hrozně jako zase jsem jako takový jako... Poučuješ. Poučujem a že to vůbec takže oddychové, tak no, nebudem. A takže jsem ještě taky říkal, že jsem tam pak psal do té diskuze, že taky miluji, když někdo v pátek odpoledne ti napíše 20 úkolů, stačí to do neděle a hlavně si odpočíte. No, protože on to takhle jako pošle ten mail, zamne si ruce, protože má čistý stůl. No. A je mu úplně jedno, jak na to budou reagovat ty ostatní. No. To si myslím, a že je taky potřeba si uvědomit, kdy ty maily posíláme a jako... A ono, tohle je taková... To už jsme se jednou o tom bavili, jo, moc že jo? Jo, jsme se tom bavili. A no. Ono jakoby... není to jenom v tom IT, jo? No, to... Ale je to v, třeba i... Já jsem měl to štěstí v úzovkách, že jsem třeba u různých projektů, když jsme řešili. Prostě nejhorší je být ten poslední článek řetězu. Ten poslední, na koho to přijde, že jo? Což většinou ajťák je ten poslední článek řetězu, jo? Ten výkonej, že jo? Jo. A ty takže oni všichni si jako mnou, všichni si to přepošlou, všichni si mnou ruce pěkně. Je to rychlý a mám to z krku a na něho to spadne. No. Takže na tohle je taky dobrý myslet. Jo. Jakože... ten člověk už toho může mít docela jakoby dost a že to třeba někdy jako... Jo, a taky tam jeden pán psal, že... Ale co bych vám to povídal, když se tam můžete podívat. Jo. Dobře, tak jo, takže mějte se hezky. Najděte mi nějaký ty mladší verze Kata a jiných, jo. Nebo třeba napište vy nějaký svůj příběh, který... Budeme moc rádi. Jo, my budeme hrozně rádi. A... Takže užívejte léto, ještě není polovina za náma. Tak přesně. Ještě protože a další tématem, v dalším díle se budeme věnovat frázi, tak už se nám to chýlí. Už máte vánoční dárky? No. A nebo ne. Tak jak si užíváte prázdniny, to bychom taky mohli. To bychom mohli příště. To bychom taky mohli. No. Tak jo, takže hezké léto. Mějte se moc hezky, nashledanou.